Virtuál Kasparov je hra na PlayStationa. Ale já jsem si myslel, že jsou to, že to budou šachy. Protože kvůli tomu jménu, ale teďka mi přijde, nebyl to náhodou Gasparov a ne K Kasparov. No, nevím. No. A navíc tahle ta hra má přes 500 mega, takže to na šachy úplně nevypadá. Tak jsem sám zvědavej teda, co to vlastně bude. To moc šachisticky nevypadá teda tohle. No, tohle, furt nic nevím. Garry Kasparov. Hele, tak to bude ono asi. Tak to asi budou šachy. No jo. A kde je těch 500 mega? To už hraju, jo. Jsou nějaký šrouby, to nejsou nějaký šrot. No počkejte. Oni mi nedají žádný menu nic a rovnou tady hrají s nějakýma šroubama. A ještě je to 3D, já to vidím, že je to takhle zubatý. No, i když jako... No, PlayStation je asi všechno zubatý. No to ne, tady musí být nějaký 3D filmy, nebo ani ne 3D filmy, 2D vlastně, normální filmy. Já na to ani nevidím, tohle pinčo. To dovoluje jít, kam chci. No ale moment. No to odehrálo samo, jo. Já nechci. Novou hru. Aha. Moment, tak tady mám teda nějaký nastavení. Tady mám řeči. Anglicky, francouzsky, španělsky. Board. 2D. No tak co to je? Jako je to mnohem přehlednější teda, no ale... To si dáme teda radši 3D. Pozadí. Šedí. Měsíc. To je měsíc, jo. A to je jako tady. Ne, tady to vypadá furt stejně. To je pozadí jenom tady v menu, jo. Co to má znamenat? Tak ještě se podívám na džíny. Mraky. A emerald. Tak to budou asi jenom barvy, no. Nevím sice, proč měsíc je růžovej. A necháme ho tam. 2D board. Ježišmarja, počkejte. To budou nějaký styly. Jo, takže já nechci tady železo, nechci. Tady to je nějaký ten... No, jak se to jmenuje? Takový to na bance zvenku. Mramor. No, to vypadá líp, ale je to furt neviditelný. Sharp. Nevím, něco ostrýho. No, to jako furt je takový nepřehledný. Standard. To by mohlo být nejlepší nakonec. Tomuhle říkají standard, jo. To je hrozný. Rytíři. A kameny. To nejsou kameny. I to je to železo. Když žádám tady metal. Tak je to něco jiného. Aha, tak to byly kameny na začátku. Ale tohle je hrozný rozlišení. To tady nic nevidím. To tam dám radši ty šutry. Takže já tam dám asi šutry. To bylo takový nakonec nejpřehlednější, no. Asi věděli, proč to tam vybrali, no. No dobrý, no, ale... Jo, a tady ty, ještě se podíváme na styly pro 2D. To je hezký. Že bych si tam dal radši ty 2D. Jsou mnohem hezčí, teda. Tohle je takový normální, z novin. Standard. To je divný. Počítačovej. Je, diskety proti sobě. To je strašný, ale vtipný. Inka, to byl nějaký egyptianí, ne? No jo. Zvířata.
To je hrozně nepřehledný. Jsou nějaký sněhuláci a ne zvířata. Emerald zase. Něco zeleného. Ošklivý. Poklad. Penízky. Taky je to nezřetelný. A vlastní, jo. Já si to můžu nakombinovat. Pozadí a ty paňáci. A tohle bylo nejlepší, podle mě. No. Tohle je to pozadí, no dobrý, jo. Potom hra. Pro jednoho, pro dva. Kdo je kdo. Opening book, jo, co to je? Ježišmarja. Prostě nějaký pravidla, jak se začíná. Začátečnický mod, to by bylo pro mě. Ale to nebudu zapínat, to bych byl moc dobrý. Indikátory. To mi asi bude něco radit. Hodiny nechci. Nastav pozice, to taky nechci. Nic nechci stavět. Puste mě pryč. Jdeme tady zrušit. Ježiš, ono to furt hraje. Já jsem furt ve hře, aha. Počkat, to jsem byl teprve tady. Jo. Takže potom jsou tady levely. Začátečník, normál, šampion a osobnosti. Jo. Tady můžu hrát jako nebo proti nějaký osobnosti. Schválně si někoho znám. Cohen, jo. Mě něco říká. Michel Fredericks. Tak mi nikdo nic neříká až na toho Cohena, ale to se mi nezdá. No nevím, to je jedno. Kasparov. Biografie. A tady budou filmy. To nevypadá jako film úplně. Jsou texty. Vzestup a pád. Já bych chtěl. Těch 500 MB tam nemůžou zabírat i ty obrázky. To někde musí být skrytý. Nějaký záznamy všech jeho her, hry. Tady. Bude zase text. Aha. Jo, oni jsou tady nahraný i jako, jak hráli. Tak teď to musím okouknout a pak to udělat znova. No, dobře, tak to už umím. Tam jsem 80, to ještě nebyla vynalezená kamera, tak budeme trošku do budoucnosti, až tam budou ty videa. Když to pojedu týden tady, musím mačkat, nemůžu jenom držet. 87, 8, 9. Žije vůbec ještě, nebo jak to s ním dopadlo? 93. 5, 6. No teď už někde bude ta vydaná hra, tahle ta ne, 92, tak. Poslední, Švindl, tam jsem viděl nějaký Švindl. Ne, zase nic, to budou prostě hry, no. Švindler Kasparov. No, dobře, tak zpátky. Interview, to by mohlo být video. To bude video. A tady je těch 500 mega. No, tak to bude jenom kecací video, no. Škoda, já jsem chtěl nějaký akční záběry. Zkusíme něco dalšího, něco na konci. Druhý nejlepší den. Jak jste se dostal na vrchol. A tak dále. Máte šťastný číslo? To samý, stejný záběr, stejný všechno. No, tak to je na prd. Zpátky. A šampioni, tady asi videa už nebudou, no jasně. No takže to bude zabírat všechno ty videa jenom s těma rozhovorama s ním. Tak pak je tady nějaký nastavení, zvuky, muzika, titulky, jo, cože,
To bylo asi u těch videí. Tutoriál nechci. Titulky, jako kdo to vyrobil, taky není video. No jo, tak nic, tak já jdu novou hru dám. Asi to nechám na 2D, protože tam na tom nebude nic vidět. Tady bude krásně vidět, jak to neumím, aspoň. A nebo ne, dobře, no tak já to nejdřív začnu aspoň, abych viděl, třeba tam budou nějaké efekty. Tak. No, já ani nevím, kdo je bílej, asi on. No, proč nehraju? Nová hra, máčknu. Odehraje to a teďka nemám ten kurzor. Můžu zmáčknout trůhelník. A to předtím odehrálo samo. Ne, teď nic. Asi tak dlouho přemýšlí ten druhej. Protože vidí tak silného soupeře, tak neví, jak má začít ani. Počkat, ale to jsem... Proč to tam šlo? Teď jsem zmáčkl trůhelník. To znamená, že to hraje samo, jo. Zmáčknu trůhelník. To by mi nemělo takhle radit, já to nechci. Já chci hrát třeba tady s tím. Pojď zpátky. My to zkazili. To musím dát znova. Tak, takže teďka asi opravdu musím počkat, jo. Ale to je asi blbost. Já když dlouho čekám, tak ono to asi bude hraje samo. No hlavně, že mi tam dají 1000 voleb, ale jak se to má hrát, to mi neřeknou. Hledal dát ten tutoriál. Mně by stačilo ovládání. Zjistil jsem, že trouhelník prostě odehraje sám. No tak, co to je? Tak kolečko zmáčknu, to se možná taky zmáčknu. Taky počkej, tak já hraju za ty nahoře, když je to tato barva. A když to jsou bílí, ty by měli začít. A nebo to nejsou bílí. Tak já zkusím. No konečně, aha. Takže on opravdu tak dlouho přemýšlel, jo. Ježiši Maria. Tak když přemýšlí takhle dlouho na prvním tahu, tak to už je po mně. No. A já neznám žádný taktiky. Vůbec. Takže já si tady půjdu takhle třeba nějak úplně, to je úplně jedno, on něco vymyslí a je po mně, no to je úplná blbost. No co budu chtít dělat potom? Taky nevím, ani nevím, kdo je z nich král, asi ten s tím křížem na hlavě, tak já půjdu takhle. No ale teďka nepřemýšlel, co to má znamenat. No, koněm. Já půjdu. Tady střelcem třeba. No teď já tam nevidím, co se tam děje. No to jsem nešel úplně nejlíp. Protože mu to stejně nemůžu sežrat. Takže jsem tady úplně k ničemu. Ani si nikoho nechráním. No to jsem udělal geniálně. Co kdybych začal útočit koněm někam. Když půjdu koněm sem. No, tak mu ohrozím pinčla, ale tomu ho vůbec neohrozím, protože tomu je úplně jedno. Když půjdu sem, tak se taky nic nestane. Nebo stane, nestane, no. No, tak to bych musel vědět na nějakou taktiku, tak půjdu sem, no, jen tak. Kam jde? S králem, jo. Co to dovoluje? Když půjdu koněm sem. Tak... Nic, no. To bude krásná prohra. Tak já si popojdu s někým. Třeba takhle, aby si myslel, jako, že mám nějaký plán. Tohle je co? Tenhle ten šroub. Jo, to je střelec, aha. Tak, tady udělám takhle. To je úplná blbost. No tak udělám takhle dva kroky. A on tam něco vymýšlí, to hned bude game over.
Já tam ani nevidím. Když mu ho seberu, tak on mě sebere, ale to by bylo furt lepší, protože když mu ho neseberu, tak mu neseberu nic. A tohle nevidím, jestli to chrání koněm, jo, chrání, jo. Ale já půjdu asi třeba sem. Koněm, já tady nemůžu nic dělat. Se tady osvobodím třeba. Takhle půjdu teda. Vylezu tady věží. Jsem chtěl ještě o kousek, ale vůbec jsem to neviděl. A ještě jsem tam nešel, protože on by mě sebral. Ale já bych ho taky sebral. On mi chce vzít koně. To mi asi nechce vzít, ne? Teď bych ho taky vzal. Můžu mu to vzít takhle pinčlem? Nemůžu, to by tam neléz. Někde jsem viděl, nebo čet, nebo slyšel, že když s pinčlem můžu jít o dva dopředu, tedy ze začátku, a někdo tam je, tak ho můžu zašlápnout. Ale to je asi blbost. Asi on koně, půjdu sem. Tady se mi stane něco. Tohle je hrozně nepřehledný, tenhle pohled. Jo, takže sežral mi koně a je mu jedno, že ho takhle sežeru, jo. Tak bych ho sežral tou dámou. Asi nechci radši, ho sežeru. Ani žádná animace, nic. Já to přepnu do toho 2D, protože tohle je hrozný. Kde to bylo tady? 2D. No tak teďka tomu taky nerozumím. No. A proč já jsem bílej, sakra? Nebo na druhé straně, já chci být dole normálně. Mám úplně otočenou hlavu. No, tady vidím, že mu můžu sebrat koně. Já mu ho seberu. Potom nevím, no. To jsem skončil. Jsme ještě vyrovnaný, co se týká sebraných figur, ale to je asi tak všechno. Kam tady vymyslím nějakou taktiku, jak mi něco zabít. A jelikož já nemám žádnou strategii, tak já můžu dělat šílené věci. Třeba tohle. To nebude čekat. To jsem nečekal já. Ale mě to nevadí. Asi mu sežeru tohleto. Co tam zkouší. Potom bych mohl udělat tohleto. Ježišmarel, jsem si nějak neuvědomil. No, to byla pěkná blbost. No. Co teď? Ale blbě, že já tady nevidím, odkud jsem ho vzal, toho koně. Co když ho budu chtít dát jinam? Nejde. Já mu chci ještě něco sežrát. Takhle hezky jsem mu to tam začal žrát. Tady máme nějakýho střelce. Pošleme sem dopředu. Co tam dělá s tím koněm? Nic. Aha. To bylo jediné, co ho chránilo. Zaútočím. Jo, to jsem taky čekal, že něco takového provede. Chci nějak ho vyděsit odsaď. Odsaď nějak nevyděsím. Ale počkat, já bych mohl takhle sem jít. Útočit mu na věž a on spáchá sebevraždu nebo uteče. Možná. Spáchal sebevraždu. Mám šach. To se mi nelíbí, protože mi sebere koně. Nejde tomu nějak zabránit, nějak bych vlez do cesty ničím. No, asi nevlez, no. Tak bohem koni. No a už mám skoro nic. Počkat, já ho vyděsím. Tak. Mám šach.
už nemám žádný figurky. Asi půjdu do útoku pinčlem. A nebo počkat. Tady bych šel do útoku tímhle. Tamhle bych mu mohl sebrat pinčla, to by mi ještě mohlo vyjít. Nemoh, tam má se střelce, sakra. Tam asi nepůjdu. Ale mohl bych jít zpátky. Kdyby se tam něco dělo, už jde na to s tím koněm, no tak to je špatný. Abych mohl do útoku se rozjet tímhle. On tam stojí s tou královnou, takže já tam nemůžu a on se chystá mi dát mat. Nějak. Já to vím. Jo, já už jsem o jedno poličko dál, takže teď můžu jenom o jedno. No, to je zase blbý. Takže co když já popolezu sem? On mi dá šach. Nevím, jestli úplně chytrý líst sem dolů. Teda nahoru. No, z mýho pohledu dolů. Tady bych popoles ještě sem. Tohle musím sežrat. On mě pak taky sežere. Furt lepší, než když mě sežere jenom. Sakra. To není dobrá věc. A potřebuji zabít toho pinčla, on si jde pro královnu nebo pro něco. Nevím, jestli může mít dvě, asi ne. Tak pro jinou figurku. Krucinál, co s tím? Já jsem tady něco zkoušel. Když půjdu sem, tak se mě všichni zabijou. On mě nezabil tady. Tak já půjdu sem. A teď už mě zabije někdo. Ježišmarja, on mě zabil někdo úplně jiný. To jsem nečekal jako útok ze zálohy. Tak budu vraždit já, no. No nebudu vraždit, aha, já mám šach. Jdu dopředu. Ať si nedovoluje. Mi sebere pinčla, mi nesebere. Vidí, že na mě nemůže. A já budu sežrat tohle, tím se tady zablokuju, ale nevadí. Jsem přesně čekal. Tentokrát jo. No a co já tady můžu dělat? Nic. Já můžu popojet sem. Musím utíct jenom sem. Nebo nemůžu ho sežrat. Je chráněný pinčlem. No, ten si tam jede pro toho šéfa. Co když mám tohle? Nech toho chvíli. Masakra. Moment. Nebudu utíkat, ale půjdu naopak dopředu. Mi vůbec nepomohlo. Tak aspoň uvidíme, jak z pinčla se mu stane něco jiného. Tomu už nezabráním. Já můžu chodit jenom s těma dvouma. Když půjdu sem, tak mě sežere, když půjdu sem, tak mě sežere, když půjdu sem, tak mě sežere tenhle dole. Já se můžu vrátit. Takže musím jít jenom králem. Když půjdu sem, tak nemůžu, sem nemůžu, sem nemůžu, sem nemůžu, sem nemůžu. Můžu jenom sem a sem. Kapu sem. Tak a má věž. A teď mě jdu dělá. Jsem na tom stejně, ještě můžu sem možná. Bych mu sebral pinčla. Jo, to ještě dokážu.
To je Farchant, já mu neseberu pinčla, teď nemůžu odjet, měl bych šach. Ježiši. No a ještě ke všemu se musím nechat zabít, já můžu jenom sem. On mi ho sežere, proč mi ho nesežral? Bych měl šachmat. Co to mělo znamenat? Kdyby mi ho sebral přece král tím, běží. Tak mám šachmat, on si jde doleva. Co se tam vymýšlí? Tak já jdu zpátky. Dubče, on mě neumí ani zabít, abych mu ještě radil. Zase sem. Moment. Já jsem ho nemohl sežrát. Já chci krok. Já jsem ho mohl sežrát. Proč to dělal? Já jsem myslel, že to má chráněný. Dejte mi krok zpátky. Ne. Králem jsem mu mohl sežrat. Tu královnu ne. Já jsem nečekal, že by to asi musel mít nějak pojištěný přece. Mně ani nenapadlo, že by to šlo. Tak jsem to ani neskoušel nad tím přemýšlet, ale vypadalo, že jo. No, nevím. No. Proč tady není krok zpátky, sakra, to většinou bývá. No, to zkusíme jinou teda tu. Jiný board. No, nevím, který. Zkusíme, co tenhle ten probil. No, dáme, zkusíme standard teda. To je vošklivý. Nechám to základní, no. No, on mi dal šachmat koněm. Tamhle odsaď. A kdyby ten kuň byl teda zpátky a já jsem neudělal krok doleva, tak proč bych ho nemohl sežrat? On má věže nahoře, ty mě neohrozej. Kdybych ho sežral, tak kuň na mě nedošáh. Střelec na mě nemíří, tak bych ho normálně mohl sežrat. Mě někdy vysvětlete tohleto. Já chci nějak sakra krok zpátky. No. Krok zpátky. Tak, takhle to bylo. Dělá se to teda L1 klávesou nebo tlačítkem. A já bych šel takhle. A normálně bych ho sežral. Co to má znamenat? No ale stejně prohraju, jo, ale takhle si nechat sežrat královnu. No, je tam ta nejlehčí obtížnost, no, tak asi dělá blbosti. No. To s tímhle už to asi nevyhraju. Sem nemůžu, tam je. Tak půjdu sem, tam je. Ten, jak se jmenuje? Kůň. Musí utíct. On si to pojistil, teďka si to pojistil tu věž. Střelcem. Co je? Co se mi tam děje? Jo, to je věž. Tak já jdu dolů. On si jde zase pro další. Skočil, tam nemůžu, sem můžu, nemůžu, ani sem nemůžu. Jo, jasně, abych nemohl dolů, no, abych nemohl sem. Sakra, já jsem tady uvězněný, tak můžu chodit jenom sem tam. Tam taky nemůžu, takže pořád jsem tam. No a je to tady. No. No dobře, no tak aspoň jsem si ověřil to, že tu věž, teda tu dámu jsem mu mohl vzít. No. No tak to je asi všechno, protože teď žádná novota nebude. A to nechám teda tady na tom. No jak jsem předpokládal, tak ta grafika je hrozná v tom 3D a hlavně je to nepřehledný, jak ty figurky přes sebe překážejí a není tam vidět. Tohle bylo asi pro mě nejhezčí, co tam bylo, tato grafika, ta 2D a tenhle ten styl. Takže, ale jinak jsou to normální šachy, no. A je dobrý, že tam jde zvolit tato obtížnost, která je asi tak pro mě. Kdyby ještě tak šlo, tak bylo vidět, že jsem vůbec aspoň něco dokázal. I když samozřejmě nevyhraju.
Ale jinak, když si tady u těch počítačových šachů dá člověk vysokou obtížnost, tak nemá šanci. Já už vůbec ne. Mě teda šachy bavějí jenom, nebo když jsem je dřív občas s někým hrál, jen tak pro zábavu. Tak mě to bavilo jenom v případě, že ten člověk to neuměl. Stejně jako já. Takže jsme občas někdo někomu dal šach. Žádnou strategii jsme u toho neměli a nic jsme nevymýšleli. A prostě jsme jenom hráli náhodně, jak nás to napadlo. Jako já jsem to hrál teďka. Tak to mě bavilo. Ale když jsem hrál proti někomu, kdo myslí na třeba 3 tahy dopředu, nebo má nějakou taktiku, že aha, teď už to má vymyšlený, že teďka udělá tamhle to a pak mě tam takhle zabije. Tak to mě nebavilo, protože tam jsem neměl žádnou šanci, ať jsem dělal, co jsem dělal. A to je nuda. Takže jenom takhle úplně amatérsky mě to bavilo a jinak na počítači jsem taky nikdy neměl šanci. Leda, že by byl úplně takhle blbej. Tady třeba bych někdy mohl vyhrát, jo, ale to je vidět, že on je úplně blbej a dělá na schvál blbýho ještě. Takže. No a těšil jsem se na ty videa teda. Ale bohužel je to jenom jeden rozhovor z jednoho úhlu, takže úplně o ničem. No. Tak to byly šachy. Virtuální Kasparov. Ale zase, kdo ho má jako oblíbence a chce se o něm něco dozvědět, je to teda všechno anglicky, tak pro něj by to bylo dobrý. Kor, když jsou tam ještě nahraný všechny ty jeho hry, co hrál. To je zajímavý. Takže vypínám a půjdu vylosovat hru na příště. Což máme tady. Nejdřív z PlayStationa vymažu Virtuála. Virtuál Kasparov. Potom odečtu posílení platform. Vylosuju platformu. Tak. Takže příště to bude hrací automaty to budou. Už dlouho, nevím, jestli dlouho nebylo. Ale teď to bude. Tak a z hracích automatů. Si taky chvíli počkám, než se to tam načte. Jsem zvědavý, jestli to zase bude nějaká dvoubarevná hra. Na to mám štěstí. Mohl by to být třeba Bubble Bobble 1. Na tom se nedá nic zkazit. Ani se to nedá asi dohrát. No, i když vlastně možná jo, no. No nic, to by bylo jenom takový náhodný přání. Protože je to dobrá hra. Tak, a co to bude teda? Exet Access. Ten název znám, ale hra se mi pod tím žádná nevybaví. Takže nevím. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Zároveň si vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo si vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to budou hrací automaty a hra Exet Access. No, ten název znám, ale vůbec nic mi to neříká, takže vůbec netuším a ani z toho nic nemůžu vytušit, co by to asi tak mohlo být. Takže vůbec nevím. Absolutně vůbec nevím. Ani jestli je to nějaká novější nebo starší hra. Spíš bych si tipnul, že to bude starší, ale vůbec nevím. Takže uvidíme až příště.